Ahoj, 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 tak já vás Hazard. Vítám. Hazard. Hazard. Ahoj všem, ahoj Majlos. Tak, ahoj, ahoj, ahoj. Tak, ještě tady nastavím let. Tam. Simbrief, 320. Tak, to by bylo nastavený. Můžeš ale těžší e-mailos? Jo, už jsem mnou. Za chvíli budu taky. Za chvíli tam budu taky. Možná ještě do volanty, no. The loading, no. Tyjo. To bude krátké let dneska. Hoďka max. Hodinka maxík. A koukám, že máme toho Chengdu. Máme Čínu. To byl taky zajímavý Čína. Mongolsko, Čína, Korea, Japonsko, Čína, Taiwan. Jo? To je loading. To je nějaký opuštěný, tyjo, víš, na to město. No, tak tam moc toho neudá, že se. Svaký malý letišťátka. Tady nemáš ani papit, jo, tady máš to světlo, jak jsme letěli minule. Jak se nebude ty světílka, ti žluté, jak ti bílé, jako že jsi dobře a červeně, tak jsi na hovnu. Tak tam bylo taky to světlo. Jestli víš, co myslím. Jak blikalo, to mě úplně iritovalo při tom přistávání. No jsi jo. Vašičku, ahoj, ahoj. To říkal, to je bomba, no. Tak. Takhle. Airbus, to je dobře. Letíme do... nebo VDPP. Já dám reálný čas, protože tak to je. 2030, kde bude ten appendix, jo? Ten bude tady zase. Ale já ne, já budu šipukat. Jo, ani nevím, tam sám, jo. Já jsem to letiště měl zase nějaký zabugovaný, nebo tu mapu, že jsem ji neviděl. Že jsem viděl takovou tu trávu jenom prostě. No asi jo. Říkám to, tak dneska ten flying jako... To je sluší. No. A potom, že jsem tam ani neviděl na tom letišky, to jo. To mě říkají, že nebyla ani fungovat tohle dneska. Tak já tam ještě nejsem, teda proč? Zase ta volanta ale... Co ta volanta zase? Kámo, kde je to, co mám ještě? Nechci nic kopírovat,
Ano. Já Vašičku už má objednáný tohle na objednanou grafiku, ty kámo. Už máš objednanou? Hmm. A jakou? 470 tíčko. Kde pak je tady někdo? Zase nikoho nevidím. A... Nevidím ty taky, no. Musíš resetovat 13 server. Přehodit si ty servery. No, přehodit si. Já nejsem na žádném serveru. Já si to nemůžu ani změnit. Kým to se je? Taky uvidíme. Co to udělá, ty jo. Jako co jsem se bavil takhle, ty zase s tím, s Meďasem. Tak ten se říkal, že, no ne, říkal, ale s někým se tam bavil, že třeba novější grafika, ty farmingy, ty třeba nerozejbe, ty jo. S tím má občas problémy, tak jsem na to zvědav. Tak jsem na to zvědav, kamaráde. No. Tak. Tak. Pání vytáčí neskutečným způsobem. Jednička, dvojka, trojka. Tak. Asi to je bokné konto, no, tak jenom zapívám. Ale, co vidím, nebo je chlad. Jáčko. Je to normálně jako ani nechtěl dávat na výběr prostě těch serverů. To je prostě, protože jsem offline. Co se dá dělat? Já to restartuju. Mhm. V klidu. Nic. To už mám baterku, ale mě vždycky přitom se zapíná něco jiného, že? Takže to musím zjistit, co tam. Jo, a ty máš Ctrl Alt F? Ne. Jenom Alt. Protože já když jsem mačkal i to Ctrl k tomu, tak třeba u toho Boeingu, tak to zapadlo moje i světlo. Jako ty velký. Hmm. A jenom Alt F, tak mi dělalo jednom baterku, no. A už jenom hezky blikášku udělám na to. To je štulín, ty vole, to světlo. Kud to svítí. Já mě už tak. Mervítku, protože tma. Já bych... No uvidíme, no. Tak jako já tak teďka jedu na útra, že jo, farmingy Vašíčku. Takže uvidíme. Uvidíme. Jak se s tím popadem. Tak jdeme tady trošku tak. Tak a tak. Palivo. Tak. Ne.
až mi CZCčko napíše, že jí mají na prodejně. Já jsem si ji nechal poslat právě tam poblíž ke mně. Je vedle. CZCčko je nejlepší, já objednám všechno. Já se přes Aldu, no. Jo. Mám blíž než CZCčko. O, jasně, jo. Takže tak. Takže počítám zítra podle tří, no. Uvidíme. Žádné. Tady se taky trošku rozsvítíme, takhle se tady rozsvítíme, tohle to prostě rozsvítí, to je většinou. Jo, a zase tam nevidím to letičké trávu. Ukaž? Ne, jasný. Já prostě si nemůžu nastavit online status Microsoftu. Tak to ti neporadí, kámo. Nejde mi to. Zase podívám se s nějakým důvodem. Na zaprdixi. Nazdar. Ahoj. A co? Tak nic, tak slez. Tak to šlape. Normál. Co u tebe? Taky normál. Tak je to v pohodě. Tam už aprdix stojí. To vidím, ale mail se tebe fakt nevidím. No, já to mám zabugovaný, že si nemůžu dělat prostě online stav a nemá tam ty servery. A máš, počkej, dej si nastavení. Dej si nastavení, dej si general optimal, jako optimal options, options. Dej si data. Ano. A musíš mít všechno on. Jo, tak jo, jsem mu přijde celý setting úplně jiný, no, fakt jo. No, to bude tím, no. Takže až budeš mít data všechno on, tak by se tady měl mít jako v pohodě fungovat, mít vidět a takhle. No, tak počkej, on. Právě bys měl mít všechno on a bylo by to, koukám a tom, že nás někdo volá, ty. To chce, tyhle. Pardon, fuku. No, mám tu všechno on, ale tak to nejde, trochu nevím. A počkej, apply, třeba počkej, že by. A jak tak, no. A už to faka, sláva. Bomba. Fak. No jo. Se mi to líbí. Počuji, Karol, jsi super. Tak, jsem tu. Tak to je dobře. Určitě, Vašičku, to je ono. Volali mi z práce zase, ty vole. Jsou otravní. Tak co, už ti to jde? Jo, už by to jde, no. Já nevím, no, já mám prostě... Už je po několikátý, co se mi zase změnil celý settings. Všechno nahájit, jo. Komp mi tady hučí, že jo. To musím bavit, všechno mám jít. Ach, jo. Neuděláš nic. No. Jako kdyby se stalo jednou, jo, ok, ale to už je třeba jako po pátý, jo. Co já dělat? A už tě vidíme, už tě vidíme. No, sláva. Co ty v práci, Pernixi, povídej. No, tak jako sedem je to tam, no. Neříkni, že zase deprese. Ne, vůbec ne. Když se to vrátilo do normálu, že mě neserou moc, ale normálně. Jo, takhle. Víš. Tak to jo. Klasika. Teď máme 5-3, dobře. 5-3. A ty pohledy jsou prostě jako super, jo.
No jo. Prostě, ale nic nevidím. Tak, to by bylo tohleto. Tak. Ultimate. Čau, Kojote. Děkuji, Kojote. 23 5000 feetů. Takže já na pětku nejdu, ale jdu na 23, jo. Abyste věděli, jak si. Já si jdem okolo, jo. Mě to řekla, věš. Letovka je... Není žádná... Jo, je letovka, ale... Sejva, sejva, nebo co to je, ale jestli tady mám... Po mě to... Ne, tam už letovka, jo. Tam není. Je tam, je tam, je tam jeho letovka. A přiletovka. Letovka není, no, přiletovka není, no. Bohužel. On tak upadne. Přesně. Tisíc, tak. Transku tam dávat nějakou? Jistě. Ubylo, jo, ubylo. 10 tisíc. Trans auto. Takže vypadá to, že lidi mám naložený, palivo natankovaný, takže budu. Dobrý dveře, dobrý dveře, dobrý dveře. Musím to udělal zka za kliky haker, počkat, to musím to trošku přičit. OK. To se 13, je to tak. 10 je rád, dobře. Tak, lesk, tý píču. Taký restart pomrzenej, ty vole. Čeho? Ale tých map, navi, navi chartu, nebo charto navo, nebo jak se jmenuje. Tak. Tak, teď já... má Phantom odpolední, že jo? Uh-huh. Jo. Já na tyhle. Okay. Import, Simbrief, Vtů. Ty veháže mě to na na pětku. A tady má ILSo. Už zase zamrtali, že ten pushback nekomunikuje. Já ještě nevím. Vrátíme nahoru? Aha. Já nevím. Letíme nahoru, ty vole, myslím, že letíme dolů. Tak v tom případě... přes Ubl... Je fakt jako nevím, kámo. Add to road. Ubl... Ublíji. To bude zajímavý. To bude zajímavý. Ubl. Jas... Zajímavé se není Ubl, ty vole, co zase kurva, Renovo 05? Já tady je Renov 05, uprčit, fix, himl, herkot. Herkot. Renovo 05.
Ty vole. Tak já jsem z toho jelen. Hmm. 0,5. Ne. 0,5. Počkej, 0,5 jde takhle. Já pětka. Aha. Ale nějak se vašičku daří dobře už. Já jsem se v sobotu trošku bumbal, tak včera jsem byl out a dneska ještě byla taková dohrávka, lejta už to byla velká. Takže pohodička už. A jsem celou neděli prospal, ty vole, úplně celou. Pak jsme okay. Jsem si došel na záchod a... Jsi ani hrál včera nic, na Pnixi? Hrál. No, víš, jsi prospal celou noc, říkáš? Celý den. Celý den, tak to. To je asi nějaký podivný ten plán. Kaž, takhle. Já se zatím nemůžu stěžovat, jako já letím na tu odletovku a jsem spokojený. Nebo jako odletovku jedu. No, já teda tady něco smáznu. Ani ne, jako všechno si pamatuju, takže to ještě okáčku. Tak, teď je to v pořádku. Plesk, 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 je to tam. Jedeš reálný čas, nebo? To víš, už jo. Já už taky, no. Jsem... Ale furt tak. Světlo tady není, no. Palivo. Ne, ovo, nazdar. 4840. Tak. Natankujem. Jo, dobrý. Dneska už je to good. Tak čekal jsem, jak kupnu plavy. Slyši nevím, co píšu, rychlosti SMS-ku. Tak, já se jdu pomalinko hrnout na dráhu. Hrnca. Kolik to bylo? Já jsem zapomněl do prdele. 34. Brzy mám. Klapky na jedničku. Jo, zaalmrovaný brzdy.
Japonska na odletu 10 teda, jo. No. A to je celé. Furt mi tam tvé svítí oranžové tebe ten Fred vs. Off, ty vole. Jsme v offu, ty vole. Co by to mohlo být, ty vole? Yeah. Jo, slyšel jsem. No, ale možná play tablet, ne? Se omlouvám, tyjo, chat. Mám něco úplně nakonec, nebo ne? Uvidím. Uvidím podle navigrafu. Jsem skončil. Užbek. Tak, startujem. Tedyž na jakou drahu? Nakonec. Nixy. 23. 23. To je dobře, to já taky. Ano, 23. Myslím si, že to je i ta z toho plánu normálně. Ne, na plánu je 5. Nebo já mám 5 na plánu. Na plánu 23. 5 mám na příletu. Prdele, off, kurva. Já se podívám do tabletu, ale já mám prostě letovku 5 a přiletovku taky 5. Johnny. Fantome, ahoj, ahoj. Tyba, já to možná ještě tyba přemýšlím. To by nás zruším, tyba, ty grafiky, když jsem se teďka koukal na ten účet. Moc toho nezbylo těch peněz, takže bych to koupil až příští měsíc. Stejně neposílal peníze streamerkám, ty vole, tak... No. Tyjo, prej streamerkám, tyjo. Tak posílám celý vaši rodině, tyjo.
Jo, malý ještěk se dostal, jako. To je právě, že tebe to si musíte dát tomu malýmu, že? Musíte dát teda malýmu právě a nenechat si to pro sebe. No to si já napsal, že to je pro kluka. To si musíš hlásit předem, ty vole. Jo, takhle. Když se na to koupíme nějaký to, drogy nebo alkohol nebo něco takovýho. Hmm. Samozřejmě. Už bych nějaký pomalej, ty vole. Je, no. Ne. Já to mě zrušil a jsem to vytočil sám, protože by pěčka leškal zítře. To by bylo rychlejší, ty jo. Tak. A už zase příští měsíc si koupím tu grafiku radši. Pro sichr. Jo, bude to lepší, protože... Pak ty vole, pak živořit zbytečně. No, to je jasný. To není souhlasím. Dost náma letí Mailos a my dva, no. Pernix a já. Zatím. Podívám se ven. Tak. No, jen my tři zatím, no. Spoilery. Heat Master. 25. Tohle. Carlos, třeba no. Mě ta 800, tak mě mím zatáčit třeba, že to je takový mým citlejší. Je. Musím trošičku pomalejš na to. Fantome, klidějs. Já to všechno nadspu do tajtý. Kdybych to měl tebe rozříznout, tak to prostě grafiku. Ne, fakt ne, budu si zatím kupovat kysu, tyve. Třeba mi ty komponenty zůstanou, ty starý, jo. Pak si třeba postavím komp, jo. Všechno to přeházím a tuhle tu nechám jako klasickou starou, co měla ty komponenty a je to. A tím to hrotit nebudu, že jo. Jo, zatím jo, radši vašičku, protože se chci radši jo. Protože teďka ještě mám nějaké placení, ten znak uvědomil, že vlastně musím zatankovat si a takový ty hovna. Jo. A já bych prostě pak živořil. Jako já mám furt jako být 7000 ve vzrobákách, ale ty vole, páně se bojím toho, aby prostě na mě přišli tím, že třeba za 7000, jo. Že oni říkají, že by teoreticky, nebo kluci kamarádi, jaký by bylo řečeno, že vlastně by se jako nedostal, jako že to není trestný tak tolik, jako že to tak tolik neřeší, že jo. Jo, ale že by zase třeba musel udělat nějaký poplatek, že jo, zaplatit. No jo. Určitě, no. No, a na to jim zase chčiu, že jo. Jako upřímně. Takže jako peníze ještě jako mám, ale mám to v tamhle v drobákách, 10 korunách, 20 korunách, 50 korunách, jo. Takže uvidím, jako, ale zatím jako to zruším, počká si třeba do příštího měsíce zase, jako, myslím, že už to jeden měsíc se neposere, jako, jo. Třeba, jaký malý aero tady, do prdele. Myslím, že se to už jako jeden měsíc neposere, no. Nebo nic kupovat, že jo, teďka. Jako je možná, že bych mohl si koupit třeba procesor, jako. Bych mohl ještě. A pak příští měsíc, jako. To ještě jako bych jako nějak to dal normálně, ale radši budu šetřit na ten, no, protože teďka jsem docela dával mámě víc peněz, protože jak byla teďka na té operace, takhle potřebuje nějaký penízky, tak si vydávám víc, než dávám normálně. Takhle, to takhle moc vychází teďka moc. No. Jíč. Bude tam cu, no, jestli jo. Přesně tak. Vyšel, ahoj.
Ahoj, máš jí tady. Nechci bonzovat. Ne. Kdo já? Ne. Tady ten. Jo. No přeď. Já jestli já něco dělám. Já nedělám nic, tyjo, já se plákám, tyjo. Zítra už budu začít dělat, tyjo. Zítra už budu v práci. Jestli ti to uspokojí, tak... No, ty jsi měl volno vlastně, veď. No, to jsem byl občatce, jako. Takže teď letím asi nahoru, jo? Už letím asi nahoru. A je to. No jasně, přesně tak. Jako. Já ještě si zkusím domluvit v práci, jestli by to co vzali. Ale jestli ne, tak ty nevím. Tak asi budu, já nevím. Budu mít prostě tam záluze furt. Ty drobáky. A už budete klidně rejet, tak můžete letět, protože vy se budete otáčet a letím rovnou. Jo, jo, my se budeme otáčet, no, já poletím zpátek. A poletím první, já to mám rovnou, no. Já ještě musím tady, ale já ještě musím... Takže už vylítáváš, jo? No a čekám na vás, jo? Tak máme na to? Já můžu, já jsem akorát jen. Dobrý, my jdeme na to a ty pak za náma, hej? Jo, jo. Dobrý, ale já ještě pojedu trošku víc za zádu. No, možná bych to stačil, ale radši pro sichro. To se nasáčkoval na ramej, no. A to před tebou vlítneme a přihoršíme. A jo, to byste měli, já jsem jako na konci. No. Jsem se taky otáčel právě. Ta dráha není zase taky kaťoučka. No, to je přesně to světlo, který by tam blikalo do psích. No tady to, co tady je? No, vlastně jo. No, to je docela... Je tam tohle světlo. To je docela příjemný, jo. Jo, zapomněl jsem tady zamknout lidičky. Tak, nebo zamknout, sebe zamknout. To je výjezdovka. OK. Tady utočím. Tu úplně na konci by to mělo být. Mm. A na jaký straně? No, ale tak asi byste měla jako doprava podle mě, ale... No, už to nevidím. Doprava doleva to je úplně jedno. To je jedno. Jdeš taky AP? AP Cezar? Psí kůř. Nebude AV Cezar, ale bude to AP Cezar. AP Cezar. Ty vole, co to je? Co to je? Jsem správně? Nebo jo, jo. Byl otočený na druhou stranu? Aha, ty já musím na konec, jo? Ne, no, tak jako je to lepší, že jo, protože... No musím, ty vole. Už jsem myslel, že pojedu. No už bych chtěl lítět. Tak to musíte počkat, ty vole, než já tam přijedu. Jasně, v pohodě, jako. Fantome, v pohodě. Aspoň dej pár fotek třeba z práce, když budeš mít čas. Jak farmaříš. Budeš zase přistávat v lese? Já jsem nikdy přistával v lese? To je skoro každý pondělí. To pindáte oba dva, tyhle. Nejste mi nějaká pátek. Rodinka, tyhle. Pátek, to je. Je to pondělí, to pátek, omlouvám se. Dneska to bude stát za hovno, ukradlo se. Ale v pátek to bude bašta. No. Víme. Jste drzí oba dva, tyjo. Jste mají drzí. To se musí stěžovat u mých rodičů. A to můžou oni. Jo, Fantome, jasný, v pohodě. Já jsem to měl asi jet někam jinam, tyvo. Je tady kde se otočit? Je za mnou.
já jsem trošku přijel moc, takže no, možná budeš přes mě. Musíš uhnout, jako, uhni. A jak asi? Uhni, ty vole! Demiš! A je to. Tady ty vole, no tak... Už je rozpůlil. Jo, musí trávy. Jo, tady to máš, to tam, to je... A ale jak přejede ty světla, hele. Ty to nehraješ simulativně, jako? Simulativně, ale simulativně už na to jdu, jo. No tak tu jsem... No, to dávno, jako než jsem vyjel na dráhu, že jo? Simulativně. Držbu, jak říkáš, držbu. Cože? Já to říkal. Na mě mě, ty. Na mě hrozně žustej, ten ty Vapenix. Člověk přijde na něho, ahoj. To je výsada mých nejlepších přátel, že mu to držu. Jako je to tvůj nejlepší kamarád, jo? No. Ty vole. To si povíme, ty web. Ty jsi mě zůstal, ty vole. Teď já chodím jenom z práce domů sem, k počítači, tak já nemám jinou možnost. Zůstal jsem ti na krku, říkáš. No. To je to pes, kterýho jsem nechtěl, ty vole. Jsme ho objednal, koupil. Tady. Jo, to je v killu, tady to. Tak zasnu. Nebo drzej, nebo to řeknu tvojí paní, moje paní ví, že jsem drzej. Je, já jsem tady zapomněl toto. Ale, op. Tak možná, že bude bodovej les i dneska. Ale ne, to je v pohodě, to je... To jsem zapomněl. Tak. Už je to nice. Good. Na taky po. Pomalý, ty vole. On jako vytáhne, ale on zase tebe nezatáhne, nebo takhle. On nevytáhne, že jo? Přesně, jako tak říkáš, nevytáhne. Ano, máš pravdu, ty vole, jsem blbej. Máš pravdu. Ono zatáhne, ale už ho nevytáhne. Takže tak. Přesně tak, vešičku. Už je tady, ty vole, tady to dvoj smysl, ty vole. Už tady máme dvoj smysl, ty vole. To jsem uměl přečíst, aha. Tak mám to věc přečíst, jo. Klid a P, zase nevytáhne podvozek. No, tak je to tady, jsem to přičetl. Co? No, nevytáhneš podvozek, no. A držbu. To se mi nikdy nestalo. Ježišmarja. No. Začíná si to nějak zase zvrtovávat, tyve, ten můj chat tam, tyve. Zvrhává se to tam, jo? No. No jo, to je u tebe normální. To je ten tvůj chat. No, chat. Chat. Již tak vykecejte se, ty vole, já už si letím nahoru. No, smile. Jsem smile. No, děkuji, už 18 tisíc. OK, ale bych chtěl naházet. Děkuji. Tak už jsi zvítl, Milo? Jo, už jsem aspoň. Tak je to. Krásný a něžný. Nebo něžný a krásný. Oba dva. Tak. Ani dneska Neo není, jo, tyhle. Kde jsi Neo? Kamaráde. Já jsem si pohodnul na hotovej, tyhle. Čípek, jo.
Ano. Jaký čípek? Já tomu nerozumím, já to chvíle si neznám. A, já si neznáš čípky. No. Co to je? To se poliká? Jako, když máš chuť, tak můžeš. Tebe už mám jít zase do 11, chápeš to? Tebe u mě řekne 17, tak mám jít zase do 11, tebe. Oni jsou taky nerozumní, tebe. Já jdu 17, tebe. Já jim vždy uvíškám. Mědro, nazdar, nazdar. Na 5000 a jiný kam. To trošku přidáme, jo. Já musím, že trošku letí věnovat ty veletu, tak. Ach jo. Jasnou světla. Kaselka před náma. Že jo? Je to jest, hele, Kaselka, velký vůz. A tady někde, ty ve severka. Jako správně by to měla být tady to severka. Tady to je Kaselka, velký vůz, severka. To je mezi nima. Dobrý je, pro zajímavost. Jen tak pro zajímavost. Kdyby náhodou se někdo ptal, kde je severka třeba. Nikdo se neptal. Já to říkám jako, víš co, dopředu víš, jako, kdyby se někdo chtěl zeptat. Jo, takhle. Aha. Jasně, jako by. Přesně, to jsem, jako to mi věř, jo. Na severu bych řekl. 210, jo? Ne, 290. OK. Letíš 290? Ne, mám jako letí do výšky 290. 190 teďka. 190. Do výšky. Feetu. A jinak mám 270. Mít. Jestli tam stačím vylézt, to vím. Ve nevěj na drázle, ty vole. Ho, ho, hopem, hopem. Odstartuj. Asi na sever někam. Co? A nebo na jich? Co je na jich? Já nevím, kam patří čípek. Já si lítaj na jich, no, nebo co? No. Já jsem nikdy nezajde. Spíš na jich, no, je mi to jasný. Takže do nosu. Co se to tam děje? Kámo, to je tak zvrácený tady, ty jo. Do prdele, jo? Ne. Proč, ty vole? Kina, sraz vezmu segru. A tam mi to ukáže, jo? Nebo co? A dost prasata. Já jsem nic neřekl! Nazar! Petře, nazdar, nazdar.
Tak co, makáš, Petře, nebo se flákáš kde ve vzduchu? Nebude zvrácený. Nemůže být zvrácený, protože s námi jede děcko. Ty jsi blázen, připlácet takovouhle blbost. Fakt jsi blázen. Hovado. Už 11 měsíčků? To je málo, ne? Známe víc, ne? Ale děkuju. Jo, pánovi, je to málo! Vole, pozor! Pánovi, je to málo! Ty krávo! Ne, tak dobrý, jsem rád. Já už jsem říct, že to je díl, tyve. Já už jsem říct, že už máme roček. Já jsem právě myslím, že už máme roček, tyve. Jsem rád, že mám... Jo, máš volno, tak aspoň je tak. Děcko je ape? To já nevím. Jak máme jestli děcko ape, to musíš říct ty. Jo, takhle jo, ape, už to chápu. Tak jsi, že prej děcko, tak je to fajn. Já jsem, no. Já to na rozdíl od vás přiznám. No takhle, ono nás pojede, jako pojede víc, jestli jako pojede Petr s rodinkou, tak tam bude taky děcko, no. Tam bude. Yeah. No. Co jsem slyšel, co mi dneska řekl Goofy, ty se o tom nějak bavili, takže vlastně bere i psa. Takže oni pojedou celá komplet rodina. Kdo bere psa? No Petr. Z Anglie. Bacha na to, ne? Každý kemp no právě, no právě. Ale tam, kde tam píšou, tam mají něco na vodítku. Když jsem se koukal. Ale je tam napsáno, že to vodítko musí někdo ten držet? Ale oni půjdou asi do toho junior campu, protože oni půjdou jakoby do té chatky rovnou, víš? Protože že oni nebudou stanovat, že jo? Protože nebudou mít asi stan, že jo? Asi v Anglii se nepovezou stan. Si myslím. Myslím, že má dvě, nebo kolik má Petr vůbec dětí? Dvě, ne? Říkal, ne? Ty vole, upřímně, jako teď jsi mi docela jako sundal s tímhle tím, kolik má vlastně dětí, ty vole. Já si myslím dvě, no. Taky myslím, že dvě, ale nejsem si fakt jistý, ty vole, nebudu jako... My máme dvě děti, kluka a holku. Mají dvě děti, kluka a holku. No, ale u tebe. No jo, tady no, se takhle. To mají tady skáčou, ty vole, z jednoho na druhýho. No takhle, tak aha. To se musí zeptat tam u Apenixe. Prej Petr u Apenixe. Takže... Co se děje? Kolik let prej? Je takhle, že by jako popili s náma? Ne. Vyšel, tak jdi, čau. Přeďal jsem noze. Nazdár! O, oh, tak to je dobrý. Tak to je dobrý, tak to jsou už větší, no. A tak to se budu rozumět tebe s Goofym třeba. Jo. Senátor se bude docela jako s Goofym, myslím, že asi. Tak oba dva budou 17 letý, že jo. Dneska se ptal Goofy právě. Říkám, už jsi se ptal doma. Ještě ne. Říkám, to se radši zeptej, vole. Ty vole. Ty tady... Tak se zeptal prej, že jo. Ono to možná záleží taky na vysvědčení, že jo. Adam vůbec nerozumí Čechům. Aha. Tak Goofy se musí do té doby naučit anglicky, no. On neumí ani to tyhle... To. Ty ani slovensky je neučíš? Petr. Já vím, že má to 7 letýho, Michel.
Nezachlast. Ty vole. Naplánoval příletovku, kluci. Ale tak jako víš co, tak jde o to, že třeba jako právě třeba Petr s námi může být a pak třeba časem večer třeba odejde Zuzka, že jo? Balí na děti, že večer třeba. Třeba, víš? Kolik tam bude... Šťabajzem. V kempu? No, nevím, to jo. Těžko říct. Ale ty tady to vůbec nemusíš řešit, Fantoma, ne? No, se, děláme se na smrdo, víš? Máš to na Discordu. Slovenský umí. Jen tak, že umí se. No jasně. To prdele. Hej, no no, tak nějak to dopadne, Petr. Nějak to zvládnem. To já taky, když se napiju, tak mluvím anglicky. Jenom anglicky? To když přijede právě Segra s tím přítelem z Anglie, teda, tak vždycky na něm mluvím začíná svou česko-anglickou, ty vole. Ty vole, jede. Tak vždycky máme tu domluvu, že když pijeme spolu s tím, právě s tím Jamiem, když pijeme, tak vždycky on, že na mě mluví česky a já na mě anglicky. Že oba dva neumíme ani oba dva jako ten jazyk, víš? Takže, tak je vždycky prdel, no. Když jsem se trošku ztratil v tom chatu, počkej. V kempu nejsou... jsou tam chatky, ale... Jsou tam chatky v tom... No. Tady mám jít na 310, jo. Ne, tady to je svítil. Ty vole, já se zase nevidím do prdele psí. Ne, ani jednoho, ty vole. Čekaj, jsem zase ztratil, dělám... Na macháči, co? Jasný, dělal jsem. No a co mi říkal v Goofy, takže prej chcete jít do chatky, že jo? Asi stan si nebudete brát. Já si z... kilometrů, jasný. To jsem viděl na ledu. Ale tak to jsem moc nepil, že jo, kvůli tý noze, že jo. Na ledu. Tvěka jsem ztratil tebe nič, nebo kde jste, no. To začneš arabsky. Arabsky. No to junior campu jsou jakoby jaký chatičky nebo polochatičky, polochbaráči nebo co to vůbec je. Ale my jdeme přímo jako fakt stanovat, že jo. Tak my jdeme kousek dál, budeme v jiném campu. Jo. Kde se stanuje právě. Všecky... To je moje, ne? No tak to jsem si dal jednoho Morgana, no, pár Morganů, to co si přitáhl ten Morgan, tak to jsem si dal pár drinků, že jo. Ale to je jako normálně, že jsem jako, nebylo to taký prostě to klasický ožrání, no. To si nemohl ty, krávo. Já jsem normálně stál, já jsem nemohl stát jen kvůli tý noze. Já jsem nebyl fakt cinklej, tyhle, na lety trolů. Tříkou, čtyrkouce, no jasně, no. Ty vole, hele, Petře, ty vole, dneska, nebo tady ten rok, ty vole, ten lir nedám, ty vole. Protože tam ten Jantar, ty vole, nejede, a tam sám nejdu, prostě, to je... A mrzí mě to, no. Chtěl jsem jet, ale nejde to, no. To jsem si udělal ten první den, tu nohu.
Hned první den, co jsme přijeli. Tak jsem si udělal tam pěkně tu nožku. No, set. No jasně, ale my jdeme pod stán. My jsme to brali prostě jako fakt stán, že jo. Že jdeme stanovat. Nebo já to takhle prostě jdu, že jdu stanovat prostě. Nevím ostatní, ale já jdu stanovat. Ape nevím no. S rodinkou. Ape taky jdou stanovat, že chtějí taky stanovat spíš. Že jo? Ne. Dobře. OK. Kam nejedu? Já jedu právě. Budu zase 14 dní. Jedeš tam na 14 dní, jo? No ty krávo. Vlastně, už ne. Nemám stán. Já jsem třeba, já nevím, Petr jako teďka řeknu tady to, že já jsem právě říkal, ať se třeba s Goofy s tebou domluví, že on říká, že stan nemá. A říkám tak, ať se s tebou třeba domluví, jestli on třeba nevezmete do chatky, že jo, nějakou cenu, že jo. A on říká, ale tak já si ještě koupím stan, no, takže uvidím. Domluvte se a třeba takhle, no. Jo, jasně, to jako chápu, Petr, že stan nedáš, jako. Já zkusil v tom letišti být 14 dnů. No jasně, no, když tam máš furt stín, nebo takhle nemáš furt stín, tebe, Petře, trochu chápu, tyve. Mně tam stačily ty 4 dny, já jsem byl hotový, tyve. Přijel jsem domů a úplně v jiném v ráji, tyve. Já musím dát pomalý chat, tyve, já to nestíhám mají číst, tyve. Musím chatu na skromně, jako ve hře Forest. Jo, postavíš se ve hře to? Chatičku někde na stromě, jo. Já vůbec nevím, kde mám chlasu tebe toho klesat, tyhle. Teďka mi dejte chvilku, tyhle, já se musím takhle soustředit, jo. Myslím si, že jsem měl dávno klesat dolů, teda, ale nechtěl jsem ti do toho kecat, aby byla prdel. 144 kub, milež to máme do cíle, jo. Tak je to dobrý. Jo? Tak to určitě se někam jinam. Cože? Je normálně. Já tam 106. Tam letíte? Do Tajska. Oh. Já taky. Doufám. Jasně, jasně. Já mám stan pro 4. Já pro 6. Nebo měl by to být stan pro 6, myslím. Permanentně obsazený. To mám chtěl 2 dny, no. 52 stupňů, ježišmarja, no to je. Karavan, no proč ne, jako, tak každý jako tam neříkám, abyste jeli prostě taky pod stan, že jo. Tam jde o to, abyste se prostě viděli, on to jde, že jo. Jak budete bydlet, to už je na vás, že jo. Tak. No jasně, v pohodě, Petr, v pohodě. Se jde do něj,
Petře, dobře ty. Takže my tam nebudeme jenom... Nebudete učumovat. Koho bychom neměli učumovat, to se? Janu, jo, Janu očumovat. Proč bychom ji očumovali? Spát ve stanu, tak si tam nejdřív postavte, když budete chlastat. Vašičku, ty vole, to je rada na zlato, to jako jo, ale vím, jako, to mi jasný, že jo. Viděl jsem to video, jak ty si staví tyhle ty fréři, ty ten stan, když jsou už, ty mají asi 2 promile. Tak jo, ono hlavně kvůli tomu tam jedeme už v pátek, že jo. To si tak. To jsme měli celý den. ATSka, zítra bylo ATSka. Já teďka ETSka si od ETS dám pauzu chvíli. Takže já dám ATSka. Ale dá jsem to správně zatištěné v TUU. Jo? Jo, jo, jo. Tak já nevím, jako... No já už pomalu půjdu dolů a ty jsi docela jako dost vysoko. Nesmíš toho bát zase, tyhle. Já se toho nebojím, já se těším docela. Už to říká, jdu do 10 000, tyhle. No vidíš, to krásně, krásně včas ti to řekli. Ne, už máš dva, chci 4, tyhle, jsou hovada. Jasně. Tak. Kurva. Ale jako je, LSO je na 23, na 05 se není LSO, kdybyste to tak viděli. No. 20. Házel si na Janu očima na Warzonech. To jsem házel, no, tam vypadal pěkně, no. OK. To bude sranda jako, to si píš. Já doufám, že bude sranda, že jo. Že to nikdo ne skoní. To se může stát, že jo. To se může stát. No. Tak. Jak to máme? 69... 74, ty vole? Máte strach ze tmy nikdo? Já ne. Ale jako určitě asi když nepříjemně, jako když na tebe třeba bude 20 lidí tam dělat z tmy bu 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 bu. Jo, tak jako jasný. Bude ti nepříjemný, ale jako jinak se nebojím, že jo. Já ne, z tmy se jinak nebojím. Jako kdyby na mě někdo tam vybuffl z rohu tebe z nějaký tmy, prostě bav, tak se leknu, to je jasný, že jo. To je, já se lekám normálně, že jo. Taky lekavý človíček. Lekavý? No. Tak, říká mi to 5. Tak, říká ti to 5, jo? Já nevím, to se zeptám. No. A mám 5, takže to je dobrý. Taky mám 5, takže jedu na 5, no. No, bude to zajímavé. Myslím, trošku jim dám napít, ne? Já jsem měl celou dobu furt připoutaný. Já už na to seru, ty vole. Jako prej chodím jako duch. 2 metry a chodí duch. Jo, měl si jest na otvírák, jo.
Au, ty. Jach, jsi se. Zastavíte každý rok? Jasně, jo. Jak to, že tam nejedeš vůbec? Jak to, že nejedeš na otvírák stavět? No, povídej. Přáněj. Mám jiný job. OK. Jop. Jop. Takže. Tak to je dobrý job. Co? Co znamená co? Peter mi tady píše takže. Aha. Takže, co? Já tomu nerozumím. Taky ne. No, jsem se tě ptal. Mě jsi se ptal. Jo, už to vidím. Sorry, já tady mám puštěný Karlosův chat přes ten můj. Taky pod tam, ano, taky pod tam. Mali tam pro nějaký barák a ta. Ne, vypadám určitě pod stan. Loni Kypr naprosto pecka. Věřím, já jsem možná naposledy byl před 10 lety, tyjo, no možná víc. Ve Francii. V Saint-Tropez. A dobrý tam bylo, nebo? Jo, jako... Taky jsme byli jakým kempu, že jsme měli takový ten... Já nevím, ten karavan, spíš jako na půl, jako chatka a karavan, já nevím, takový ty mobilní domy. A jako bylo to příjemný, jako... Já jsme se tam z bráchu porvali, no, bylo to takový zajímavý klasik a... Jsme nějakou uměli po 14 dnech ponorku. Znáš to prostě, to je furt je co. Jasně. No jasně, no, to je. Petře, to je jako krásný, no. Nia vidím, ty vole, no. Nia. No jo. Já vidím všechny. To je dobře. Já už taky. Zhruba 10 stupňů venku. Jako v reálu nebo tady? Ve hře. Tady v reálu. Tady v reálu. Já už máme 12, no, to bylo mě pohodička, už mám tady 4 hodiny. Zemřený okno, všechno je pustěné. Tak, prosím tě, to bylo, já vím, že 10-13. Teplota 20 stupňů. Ty vole, jaká ten vítr, ty vole, to bylo 20/9. 20/9. V Kransku víme? 11. Děkuji. A Baro? 920. 920, děkuji. Tak, teď jsme se tady, to pro mě, není pro mě, my jsme původně chtěli do toho léto jet do Itálie na Bibione, klasika, už jsem tam nebyl třikrát a nakonec jsem si... Jasný, jo.
Kdy se takhle potkáme, tyjo? Už vás zase ztratil. Co je v říči, ty to, ty vole. Já vás vidím všechny. Jo. Teď už zase appendix nevidím, protože zase tu je servíček. No, ano, jo. No, není server, no. Ale mě to jako ukazuje, že letím nad, no, letím jakoby nad dráhou a pak se tam nějak stočím, no. Vidím, jak to tam bude vypadat. No, je to na tvý divoký, no. Ty, to se myslí, že jste ode mě dál, ty jo. No, myslím, že je chtěl. Oceán nás dohnal, ty vole, ten, on letí vlastně stíhačkou, vidím. Hmm. Letí stíhačkou. Piu, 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 piu. Já taky cvičím o 106. Taky mám na břiše buchtičky. Se šoudou. Bomba. Jako vašíček, to je asi jeden s pomidlama. Jo! Tak krásný. 133 decimal, 1 Carlos Kilo Romeo Oscar. Ty máš obrácený pekáč buchet, nezávěď. Nezávěď, fantome, nezávěď. Tak za chvilku jdeme na to, na přistáňočko, se těšíte, jak to se poseru. Jela. Myslím si, že jo. Jo, děkuju. Už jsi před dráhou? No, jakoby před dráhou, ale ta dráha je úplně nikam jinak než tamto, takže tam se bude nějak točit. Uvidím. Já už to vidím. Hm.
nebo nějak točit, no, uvidíme, jak to vypadá. Zatrupej hlavy. Přesně tam to. Přesně tak, tak to má být. Jak ti to druhý den bolí, tak to znamená, že jsi náhodno cvičil. Tady jsem ještě jeden čas chodil tady k trenérovi do posilky. On říká, ale zítra se nepohnete. Říkám, ale ty vole, nehybal jsem se skoro. Co pohyb, tyhle, to bolest. A to jsem nic skoro nic nedělal. Jako. Koukala mi vlastně nějaký jednoduchý cviky. Byl jsem úplně vyřízený, no, ale už to taky... To bylo ještě před covidem, když jsem chodil tam cvičit. A přišel covid, no a šel to do hajzu. To nám co být. Tak jsem to krásně stihl zklesat. Ale mail se nevidím. Neseš? Jo, jo. Já jsem trošku bojím. Je tam. Jo, tam ale nade mnou. Jsi nějak vysoko, chlape. Ne, jo. Jo, pohoda. Ale tam budu stejně ještě kroužit. Jasně, teď jo. Já jsem třeba ještě daleko od toho letiště, tyva. Nízko, tyva. Mám všechno připravený. Musím jenom zase čekat, až tam nějak tyve zkroužuju, tyve. Nevím, je to nějak připravit moc až brzo. Prostě u mě je problém taky, ty vole, si říkám, jo, abych potřeboval taky cvičit, ty vole, furt se k tomu nemůžu docvičit, nebo do toho. Takže přemluvit takhle, že... Nebudu. Našičku, ty jsi vůl. Prý laňka, tyve. Tady to má ani navádí na tu dráhu. Tam bych jako byl na dráhu letět a pak, tyve, bych se měl stočit a vrátit se. Někde viděl vašiček. Oh, 70 metrů, oh, oh, oh. To chceš, ty ve. Tak nesmí chrápat, ty ve, fantomé v práci, že jo.
Takže příští měsíc to bude rok, co bude spolu Appendixy. Pěkně, ne? Super. Co mě předplácí vlastně. My se známe díl, asi malinko. Po měsíc možná. Od 15. února. Nečekáš, že takový Xindl z toho vyleze, co? Cože? Ty se nečekal, že takový Xindl z toho vyleze. Ne. Z nějakýho Carlose, ty vole. Jsem to nečekal. A tak to jo, fakt to má. Já se cizí lidi bojím. No jasně, no, vím, nanometr, vím, co to je. Já s vámi lítám od května, taky bude mý výročí. No vidíš to, nebo ty vole. Dobře ty. To ani nevím, ty vole, fakt nebo ty vole. No, tak to je hezký. Vlastně za dva měsíce bude mít taky výročáka ročního. Roční baby. Ty nějakou dráhu jdeš o Mailos vůbec? 23, myslím, že to jo. Jdeme na pětku, jo. Jdeme na pětku. Jasně, jasně, jdeme na tu pětku, no. Na tu ručicu. Na tu ručku. A ty, Carlos, ty přeletíš dráhu jako dál a pak se budeš otáčet? Ano, já přeletím jako po té dráze přeletím. Tam jakoby pojedu zase na poletím chvilku jako do zádu, tam se otočím a měl bych se vrátit zase na tu pětku, že jo? Takhle jakoby teďka jakoby... Já jsem to smáznul, no, tadyhle ty. Jo, takže letíš přímo na tu, na nějaký ten bod, jo? No letím, smazal jsem ten bod na tom letišti a krásně jakoby to obkroužím teďko a přiletím přesně na tu dráhu. Já se na to podívám. Co tam je? Časově to bude stejný asi. Když se nám teklo, ne? Co by to udělal za bordel? Tak jo, já jsem přeji připravený, jak to udělám takhle. A rovně budu natáčet. Haha, do tý ráj! Už se na to těším. Počkej, kam jdeš, ty vole. Pojď sem, kam jdeš. Budeš švandý kopec. Co, už to bereš do chapadel? Na chuku, no. A už vidím dráhu hezky. 2500. Já upřímně nevidím dráhu, ale... Je tam někde. Tak určitě tam někde je, že jo. Ne, fyzicky ji nevidím. Vizuálně. Majus už tam, jo, on už tam klesá. Kontrolajter se nechytil, ale dobrý. Co tam vidím, no. Tohle to je dlouhý jako svině. Je
tam je. Ty jsi teďko nad tím letištěm, ne už? Ne. Ne? Jdu na ní. Budu se na ní krásně stáčet. No. Tady mlha, všimli jste si toho? Já všimli, no. Tak. Výbolí. A to tady hází, ty vlastně, no. Ty vole, mám konec do trávy nebo co? Jo. No, 500, jo, mají co dělat. Takovou rád nejdu, jako. Tady tebe ty... Tak přeletím, no, co mi to zbývá. Teď uhnu ti. Jo, vidím hezky, dobrý. Dobrý, jacha. Tak, zeptáme se, jestli mi pošle někam. Tady. Tohle bylo pěkně vstání. Jsem zvědavej, kolik to bylo. Já jsem měl tvrdý dopad. Jak jsem měl na ruku, tak jsem měl... No, byla no. Minus nebo plus? Tam nedal si ten to minus, tak to může být 200, plus 208, 220, no dobře. Ale byla to jako, měl to jako rána, ty 228, to ne. To ne. To je dobrý. Jinak ahoj, tyčku. Jo, pak se ti mailo zeptá, mimo stream, jo, on ti napíše, když tak tučku, abys to věděl. Jo. No se něco, pak mailo se ti chce zeptat, asi soukromou zprávu ti napíše, jo. Jasně, Fantom, mě se krásně. Tak já jsem podělal, kolik jsem, tak minus 44, no. To ne, no, to ne, tebe, to je nic moc zase, minus 44. No, to bylo jo. Když tak na tohle mailos pak čeká, jo, nebo čeká, víš, že prostě mu napíšu, tak... Jo. Když tak pak napíš, no. Jo, já jsem neměl zalombrovaný brzdy, to jsem neměl, to je jediné, co jsem neměl. Jaj. Teď si uvědomu. Jaj. No jo, no. Jaj. Je tu nějaký parking, nebo? Jo, no, mě to rovnou navádí na gateu, ty kámo. Jo, no já jsem měl na blbou stranu, já tady otočím, ale... To jmenuje asi Mailos, dobrý. Ten ano, vlastně myslím, že máš ty gatey u sebe právě, jo. Když to tady zatáčte a různě. Ale mě dostává to, že stejně mám na ty k pedály, nebo jak to řekl, prostě ty kriply, trotly, že mám na ty nový pozice a stejně to zrychluje.
to letadlo. Vždycky se přibržovat, to nic nechápu prostě, no. Co tak je? Mě to táhne na gate, no totiž tam dozadu úplně. No a jdu tam někam do, tam do leva. Jo, no, tak je to sem. Já jdu někam do leva. To je jedno, to vidíš. A už nepojedu přes dráhu, ty. Já jsem na tom AP. AP Cezar. Jsem nějak vysoko, ty jo. Jo, tak jedu možná přes dráhu. Ty jo, fičí tady docela ten? Jo, jo, tam, no. Já počkám, až AP přistane. Co mi tady to zobrazuje, tyhle? Já jsem někdy nezobrazoval, teď se mi to zobrazuje. Konec, čo? Konec, MCUčko. Jaký server Simbrief. Víš, mm-hmm. Ten. Jak jsem to možná propojoval právě to, ten tablet s tím batadlem, si myslím. Takže nám něco podpíše server, něco. Tohle to funguje. Nevím, co to plásá. Milos, ty máš tablet? Nebo nemáš tablet fyzicky? Nemám. Ale to udělám, ne v tom. Máč, jo. Je tam byl v tom pro... Pro, pro, pro. Tam jenom, to mi stačí. No, jasně, jako. Už se dá právě propojit Boeing právě s tabletem, ale že jak mačkáš to MCUčko, tak můžeš přesem tablet. Jasně, jo. To máš být nějakou aplikaci na to, nebo... Musíš mít na to apku, no. Musíš se to stáhnout, tu apku. Tom. Já si stavíš ty doverky. Tam to je. Ale teď nevím, jestli jste placený nebo není placený právě. Na ten... Tam celičku. Na tady to, na tady ten Airbus to není placený, to je gratis. To se nějak nastavuje přes ten Simbrief. Takže to taky uvádáš krásně. Jo, ale říkám, když někdo má toho tablet, tak proč ne, že jo? To pak tvrdý? No, to takový nehezký. Nehezký. Takový nehezký. Connected. Já vím. Já to pak podívám. Connected. Je to vždycky mězí. Vlastně to hátnu samý gate asi, to jo. Ale mám tady buga. Mám tady nějaký srpílko. To bude asi nějaký UFO. To bude UFO.
jasný. To je UFO. To je jasný. Na co tam se mají? To je jedno. Já nemám tady chlápka, ty vole. Co mi má ukazovat? Jí ho zastavit, ty vole. Já tam třeba vidím, bo mám ho tam. Dokončit. To je, kdo je ve mně? Má někdo ve mně, ne? Já tam jsem. Proč? Mě to tam to dávalo. Já jsem to zkoušel dát někam jinam, ale mě to házlo tam. Nemohlo mi to hodit na ten druhý, který je netka vedle. Já vidím půlku jenom kabiny svý, víš? Jo. A to je jedno, nebo mám na pět, nebo? To je jedno, no tak dopadne. Nevím některé věci, ale to je hůř. Já mám se jednu motor, jo? Jo, v hodě, no stres. On tady opadneš, jo? Že jenom příště jako se snaží nějak jako mimo. Já už to úplně nevím. Když jsem to ukončil. To je zase jako ten... Ty vole, to pojedu hodinu. Jsou tam dva nadspaný, viď? Já jsem to líbnul, nevím, Carlos. Dřív tady byl vždycky pikulík, ty vole, s těma plécečkama. No, já ho tady mám pocit taky. Teď ty vole jsem ho neviděl dlouho, jak dlouho. Přesně.
bagáž. Není bagáž. Lidi už jsou pryč. A je to. A je to nebylo chat. Co? Jezně. Jezně. Tak jo, díky za let, ty jo. Já děkuji. No. Jsi s náma taky pokecal. Jo. Po dlouhé době. To. Choď častějc. A jako není problém, no. A no. Jsem takový, no. Já vím, ale Míro ti tady fakt neukousne hlavu. Jo, a když pojď, tak v klidu, já vím. Tak jo, tak se mějte, tak čau. Ahoj. Čau, čus, čus. Ahoj. Čau, čau. Vypínám rovnou. Hiu? Cipoch. Tady to povypnu. Pohyb hlavy mu vypnám. Co tam mám? To nemusím. Volám tu, no. Kaště. A tady to už místo máme odhalený, ne? Nebo tady jsme ještě nebyli? Podle mě jsme ve Vietnamu nebyli ještě. Ne. Nebo jo, počkej. Ne. To nespadá no, pod Vietnam, no. Ne? Tajsko, kecám. Jo, v Tajsku jsme byli, no. V Tajsku jsme byli. A Vietnam je až dolů, úplně do to cípu, jo? Vietnam, příště letíme Laos a pak letíme Vietnam. Kde to je, to ti teďko neřeknu. Laos nahoru a pak jsem dolů, jo? Plán. Ano, koukám, už to smazané si, jak bude dobře. Laos. Ano. Nějaký vetené. Jo, to je tady. Jasně. A pak Vietnam. Hajun, hojnu. Jo, to je tady. On to spadá pod Vietnam, aha. Ano, jino. Myslím. Jo, jo. Že to je. Hanoj. Spadá pod Vietnam, aha. No, pak takže to má takhle, to se jde jakoby, no jasně, ale to takhle jako od, to má takhle ty Vietnam, jo. Čekaj, ukáž. Aktivity. Mohl by stačit vlastně nastavit si to na snímky obrazovky, na satelitní tady. Tak. Pězně, no je ten Vietnam až nahoru, no. No, já koukám, no. To bylo jako třeba to Vietnam je docela velký, ty bylo, on se nezdá. Docela velký, ty jo.
Tak to jo, tak to jo, švrčím, no. Tyba, ta blbá Čína, ty vole. Oh. Až úplně nahoru na, do Mongolska, ne? Pězně. Potrvá chvilku, no. No. Chvilku to zabere. 4 Číny na nás čeká, no, takže 14 dní budem v Číně. Pak do Mongolska. A pak zase jeden týden v Číně zase a pak nás čeká Korea. No. Severní a jižní. Ne, počkej, severní, pak Japonsko, pak ne, takhle jižní Korea, Japonsko, pak severní Korea. Tak jiný. Jo, takhle, jasně, už to chápu. Nory, jasně, jasně, severní a Svauty, jasně, jižní, jasně. Takže to je jasný. No. Jasný. Pak zase Šangaj, Čínu a Tajvan. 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 No a tady končíme, no. A pak budeš ti ode mě pomoci, že? Možná, no. Tyhle, prý možná. Možná. Ale už máme 145 zemí. Má 146. 146? Co by může chybět? Má 146? Nevím, jak je to možný. A to ještě si myslím, že ty máš označený ten... Tady. Mi chybí. Kde? No, v tom. V Africe. Africe ti něco chybí? Jo. Já jsem tady promazal ty a on to vlastně byl ty jeho jasný. No, tak já si tam dám vlastně. Udělám si tady teďka trošku vychcávku. Ty ve, co to je? Concorde, ty ve, tady letí. Pičo, na Mauritius. Co napíšu radši? To radíme v péču tady. To je za... Power. No ale už se pomalu budeme kam, blížit kam na to. Kam jsme to do toho Botswana, jo, čiže kam to bude? Botswana. Kam jsme to letěli do Botswany? Kde to je? To je na jihu z Afriky. Jo, už to vidím, už na to vidím. Na to, Jižní Afrikou. Už to vidím. Botswanu jsme letěli, ty vole. Jako, nevím, já jsem Botswanu lítal kodiakem ještě, takže nevím, ale mám tam velký letiště FBTS, Franta Bohuš Tomáš Standa. FBTS, jo. OK. Zkusím, jestli to třeba uzná. Končí let, zahají let. Power. Já jsem viděl, že tam nemám něco promazávat. Je to úplně dost... PBS. No. Kurva.
Já musím asi dělat takhle. Nějak to udělej, no. A to nějak udělám. To až příště. Až budu mít třeba chuť letět, tak si dám takový letíček, no. Letíček. Ale já si myslím, že jsem promazal tyhle to, co jsem už jakoby měl jako úplně mimo právě. Třeba tam jsem měl něco skurveně jako lety, jaký debilní. Ono ne? Čet, jsem to posral, no. Takže tak. Co máš plánu teďka? Nic. Nic? Takže končíme, jo? Ne, já nekončím, já nemám nic plánu. Tak jo, je nějaký vedro, ty vole. Co chvíli si otevřu větračku, ty vole. No, nevím, jestli to pomůže, ale to je docela dostupňu. No, bane, už tam 9. Už je tam 9. Tady není. Teď jsem se to chtěl do nás zeptat. Co? Tak napsat mu. Tak, jdu napsat ještě. GAMA! JAMBÉ BETÓN! Doufám, že pochopí. Myslím si, že jo. Jo, on by mohl pochopit. Je. A, už je tady. Jo, vole. To se děje. Jsem ti posílal zbytečně zprávu, ty vole. Teď? No. No jo. Tyhle, co mi to asi udělalo, ty vole, na tom, ty vole, můj stream, ty vole. Jo, obrázek, ty vole. Ježiš, já jsem to se vidí, ty vole. Proč? To je. To jsem mal, ty vole, tu. Mal se jí vyndat. Prdo. Zbytečný psát, ty vole. Zbytečný psát, ty vole. Bylo těžký napsat tady to. Jako. Čau, Gambe. Nazdar. Ježíš, nazdar, co tady tady děláš? Já? Ne, Gamb. Zlomí. On tady tak jako je, no. Tak přišel. Ty vole, mám telefon za chusem tu do prdele. No, a je. To je konec, tohle je jako... Telefon, to je flexi, že má telefon, ty jako kdyby my jsme neměli telefony, ty vole. Vid? No, se škube ve oku. Škube všechno, ty vole. Jak vás slyším, škube všechno, ty vole. Mimo spodního orgánu, jinak všechno. Tam je mrtvo, no, to je hotový. Tam je to úplně, ty vole. Tam už je to zhodlady tam. To tady, ty vole. Čec? Mám to vypnout a s klukama dávat zóny. Mimo stream. Co teď, ty vole, já už to mám puštěný, vole, dělej. Druhu. Chcete koukat se mnou, chcete koukat ty varzony se mnou, nebo ne? Bude vás to zajímat bez varzony. Betón!
Ten já v tebe, kdyby to MC, pošel na zpátek ty prachy. Kdo? No. Alza? Ne, ta druhá společnost. CZCčko? Hmm. Jo, ty už to máš jako zaplacený? No, já jsem to zaplacený, ale pak jsem se rozhodl, že to zruším, no. Víš? No. Nevím, ale to posílá do 5 dnů. Hmm. Tohle to asi to bude to samý. A počítal jsem přišel. Ti možná řekne pardon. Dvakrát jdeš, no, pardon. Ne. Hmm. Přečet si smluvní podmínky, než si to odškrtnul, že jsi to přečet? Vlastně, já si čtu všechno. Já to musím přepsat stream, ty vole. Jo, no. Nebo vás ale pošlu. Dojdeme se. Počkej, já víte co, já vás takhle jako přepošlu tady tomu Jantarovi. Jo. A on se to nějak pro toho. Ono to nějak dopadne. Tak jo, chat. Dobrou noc, dobrá. Je tam místo, je tam místo. Je tu místo teda asi. 1, 2, 3, no. Jdu hore, jo.